Ils peuvent. Tot. Pušu. Já jsem Lewis. Žeš? Já jsem Tot. Proč jsem to dělal? Zabiješ. Zvedneš? Já už jsem se lžel Tot, já jsem to šel přibíjet. Já jsem debil. Já pošnu z DB. Na ně ještě to. Je to. Ne. A on běží naproti. Dolů nebo nahoru, to no. Ale prostě to pušnem. Bachať není za nějakým boxem. Teda někdo to? Ještě. Nice. Hm? Microphone activated. Oh, snap. Pičo, sorry. Kurva. To jsem chtěl, tak to jsem chtěl. Tak to... Pak zmrdím, vole. Tak se povedlo. U nejblíž. Mhm. Tata. Je to. Bule, krys vyjoba. Ber ho. Prostě. Málo ti se krku. To musím nabít prosy. Abych ho nejdřív zničil. Můj zdra. Mám ho. Dostal. Málo loady. Směrem. Skládku. Já prdel. Hit. A hit. Je dead. Ten druhý. Já jsem možná toho jeho revíka rychle. On tam měl revík. Ale měl 40. Tady u mě. Má hit. Red. Nice, red. Tady ještě. Abym si... No, nic ho nejsou, ty to minul jsem. Dostal strom hit. Strom dostal hit. Je na koni. On jde pryč. Tenhle má hovno. Doufám, že Michal umí něco bez SMG, bade, vole. Sara umí. Aha, tady je capek. To už no. Kousek. Mm, mosla ráno zrovna. Tak to je takový v klídku. Akáčko, no jo. To zase bylo akáčko. No já jsem se volnul, Pepo už neple. Takový v klídku, no. Kolik mě musí vystřílet? Kala. Špatný, jo. Tak zoom. Já půjdu jako nejkuce pro to supermarketu, no. Tomu já vám. Tady. Ať to na ně poznat, že to není. Tady je to méně vidět. Je tady. Jsou dva. Ty vole. Jo, to je škoda, já jsem tam nezalez dřív. Jo. Jeden je full dead? Pojď na pomoc. No, běžím, no, ale tyhle, běžím jako naked.
A mám. Jo, mám ho se obadat. Ty vole, na... Vše nahoře. Je to. Edat. Koko, hajze. Má to beček, a... Další. Edat. Nice. Pěk před náma. Běží tam. Má Tara nebo Luke. Já vidím. Ještě nestřelej. Až bude víc na open. Nice. A ten někdo kutá. Ty pičo. Co tam stříš? Mrtvej týpek. Proč ho lutit? Nevím. Ne. Já zaklal, já se nevzal náboje. O, na jednu kulku padnu. Už vyšel. Dostal dva hity, je to v oči. Je dole už, úplně dole. Ono vypadá, že něco má. Jen okolí. Jen okolí je fulde. Měl sará čura. Aha. Jsem musel někam zaházet. Prčla. Aha. Mám ho. Tak tohle byl ten cár. Já mám VIPčku, mě to jedno, takže... Jo. Já už se to skipl, ale tak jsem viděl taky, ale já ji neviděl, ale děkuju, že jste mi řekl klik. Jirko, ok. Nice, nice, pěkná. Jsem tady nahoře, musím se schovat. Jsem schovaný, jsem schovaný. A se dám dvě bandy a teda dvě siry. Nomád. Kde tady? Pojdeme, jo. Bohužel. Máš ho? Lavičke. Má celý honeycomby železný do kolečka. Jo. A už klik. Má to, no. A už má všude, máš ty lavička, ne? No! Je pak spadl kul... Já to říkal. Zmok. No, nasral si mě. Takhle to skončit nemusela. Tak to? Kůži,